Já vás vítám u dalšího dílu na hru God of War Ragnarok a tady jsme to minulé epizodě ukončili a už se teda vracíme si zpátky k Atrejovi. Nejsem si úplně jistý teda. Tyr's really alive? Aye. Not exactly shipshape. He sleeps in a broom closet now. But he's adjusting. How did you find him? Largely that's down to Atreus having figured out how to access the prophecies giants reserve for their own kind. We only learned of it ourselves after Thor and Odin came calling. To your home? Is it still standing? Barely. But all the violence was seemingly just a distraction to let Odin have a private word with Atreus. Odin was alone with your son? Did he tell you what they spoke of? Yes. He said that Odin invited him to Asgard to help him find his answers. The answers he's rushing into fate in search of. That's troubling. Well, if you're ready to talk to him, the Mystic Gateway is ahead. If not, I have some unfinished business up this river I could use your help with. Or we can follow up on that elven sanctum out in Alfine's desert. If you want to continue exploring, we'll need to remove that log in the river. Good. We can explore the river now. And hopefully write some more heroes. Tak jo, ještě tady budeme něco prohledávat. What is your unfinished business? I left something behind, near the falls. Your wedding site. Now why do you want to be going back there? To be free of the bonds of my marriage. And to Asgard. I think you severed that a long time ago. Not completely. Not enough. Guide us. Počkej. Teď se to aktivuje nějak trošku víc. Ale chtěl jsem se podívat ještě sem, protože tam to vypadalo, že se pouštíme do nějakého většího úkolu There's asi. something I've always wanted to ask. What was it Hrimthur whispered to you? Who? Hrimthur, the son of Thormur, the stonemason, who disguised himself and built Asgard's wall. No more for now. Focus. We don't have the equipment for this. No tady stejně nemáme co dělat. To bychom se vrátili zpátky do té vesnice, takže tam se potom vrátíme. A my teda takhle pojedeme dál. Freya, can't you remember anything about what Hrimthur the stonemason's son said to you after building Asgard's wall? Know what? We'll finish this later. Nějaká dlouhá řeka. My people settled this river many ages ago. Thousands traveled it on pilgrimage to the shrine of worship. But then the Aesir came. This is all. Watch out! Don't let it heal! No, nějaká hádanka, počkej.
done. A no-can song! You weary? Nothing good can come of this noise. Behind you, brother! A, tamhle je. Behind you, watch out! Back here! A já to udělám znova, protože to by byla ostuda použít teďkon ten šutránek. Alex se ke mně, ty vole, úplně. Co to bylo? A no-can song. Be wary. Nothing good can come of this noise. Behind you! It's explosive! Be careful! I felt that one, brother! Oni ještě Another vybuchujou. drawbridge. We'll need to lower it. What's it say, brother? Se na to podíváme, varování všem. Počkej, počkej. Aha. Something hanging from that tree above us. Could be useful. Akorát to potřebuji otočit.
Tak počkej. Potřebuji přemýšlet, já potřeboval bych tady to otočit, ale jak? Víte co, aby se zapálilo i tohle? Něco mě napadlo. Haha. Jo, přesně takhle. Looks like that worked. Well, that did it. Další. Tak jo. It's explosive! Be careful! Kde exploduje? On už asi spadnul. Dobře, bobře. Tady to nejde zapálit? Ona na to nestřílí, ale... OK, tak nic. Já nevím, jestli jsme na správné straně řeky. Se schválně podívám na mapu. Co jsme tady vlastně prozkoumali a co ne. Takže nebyli jsme tady. Tady nevím, co je. A můžeme se tam podívat. Astrid's garden. The wilds reclaimed it. It was beautiful once. Brother, get ready! Watch your leg! Left side, brother!
The creatures weren't always this ravenous. The ecosystem, it's out of balance. Life returns to the garden. Good. This mentions a spell that puts trolls to sleep, and a magic relic that acts as a sort of counterspell. Tak si můžete přečíst zase. A tam je zase, tam je ta svině. Furt nic. Počkej. Kolik tady je těch hádanek? Sigil arrows won't work on this. S tebou teď nechci mluvit. This garden still aches. There must be more poison somewhere. Nebo jo? Spirit, Freya, you returned. Astrid, what happened to you? To your garden? The Einherjar. My life's work rotted. My monument to your glory reduced to this. I am sorry, my queen. You need never apologize to me, old friend. I swore to keep this garden in bloom until you return. To live forever amongst its putrescence. A just punishment. I will return, Astrid. Kratos, we purge this garden of poison. why? The earth is a reflection of those who tend it. So long as the land is plagued, her soul will be as well. When my garden blooms, so will my soul. Tohle asi nepomůže. Já nevím, kde je ten zdroj té rostliny. We have to destroy the totems. They're poisoning Astrid's garden.
Je, počkej, tady ještě. Ale to asi nepomohlo. An armor piece bearing Lunda's brand. Shame it's broken. Nice bit of work otherwise. Then why leave it? You suspicious of her, brother? If the orb she seeks is important, she would not have left it behind. Perhaps. Počkej. Look, the door's held shut by that counterweight. We lower it, the door will open. Je tady okýnko. Tohle nepomůže, protože to musíme zapálit. Break that chain and it'll lower the counterweight. To já sice vím, akorát něco mi říká, že to budeme moct udělat asi z jiného úhlu. No, počkej. See that explosive? Setting it off could help. Maybe you can hit it from a different angle. Musí existovat nějaký způsob, jak se tam dostat. I await the day when my garden grows again. A nebo jít na nějaký vyšší místo. Akorát na jaký. We have no angle on it. We should climb. Find a better vantage point. Já potřebuji tady to schodit. Ono se to vrací tak blbě, ty vole. Je, počkej, já jsem neviděl, že můžu jít ještě sem. Já jsem idiot, fakt. Ze zhora to půjde, no, já jsem hledal, tyjo, nějaký způsob, jak jít nahoru. Ale nenašel. Can you see if there's a way inside while you're up there? Anything interesting, brother? Tak, můžete si stopnout a přečíst. It's finished. Let's return to Astrid. No, ještě bych úplně nejásal, protože máme tady ještě nějaký věcičky na prozkoumání. The land, it's alive again. I can Yes, feel it. your garden grows again.
Freya, how did you... It's okay, Astrid. It's time to move on. Thank you, Goddess. I do love you. And I you. You've done a great kindness. A temporary one. The garden will die again. All things do. That is no reason not to try. Tak, a teď fakt musíme zjistit ještě tady ten způsob. Je tady každopádně škvíra. A máme tou škvírou něco trefit. Kratos, I see something. Proč to nejde zapálit? Those vines have grown through the window. Maybe we could get closer from the other side. Líž z druhé strany, jo, říkáš. Sigil arrows won't work on this. Opravdu? Those vines. They're growing from that bridge. Ale já tam nedostřelím, chápeš to? A právě myslel, že použijeme tu pochodní právě. To nějak nepomáhá. You know, I would have beaten you What? earlier if Atreus hadn't been there. Perhaps. We could go again, find out for certain. I would rather not. I'll bet you wouldn't. Bohužel tady nevidím jako žádný jiný. Kam bychom mohli zaparkovat loďku a normálně to tady projít. Krása. Freya, can't you remember anything about what Dreamthrough the stonemason's son said to you after building Asgard's wall? Oh, yes. One of the many occasions Odin saw fit to involve me in a wager without my consent. I wish I could say that was the worst of his husbandly habits. Enough talk for now. Be ready. Já jsem zapomněl na tady tu truhlu. A taky ještě nevím, jak se tam dostanu. Tady. Hi. Ty fuck. Tady to mě přece musí někam zavést. Jen tak to tady není.
Kratos, I see something. No, co vidíš, jde si. Sigil arrows won't work on this. Sorry, tak tady to asi úplně nezjistím. Mě by tak strašně rád, ale tady není žádná škvíra, ani jako jak bychom tam mohli vylézt, nějak to překonat, ty vole. Já si tady zdržu nad hádankou docela dlouho a strašně mě to mrzí. Ty vole, fakt. Tady to je nám úplně k ničemu, my to musíme zapálit. A já to nemám jak zapálit. Vy jste možná už na to přišli, ale já jako ne. Furt tady máte tady tu škvíru. Jo, teď to zkusíme ještě tamhle. Tam asi nepomůže. Ne. Tak nic. Tak půjdeme dál. Hod jsem tady tu hádanku nevyřešil, takže se k ní jednou vrátím. Oh, lady, I was curious about some of the flora we've encountered on our travels. And you will remain curious. It's not my job to teach you everything, Mimir. Look, I was just asking. And you have been told. Oh, you can say that again. Tyva, tady ještě tady ten pták. Odkud se střelíme. Haleme se. Zase další hádanky. Above you, brother! Enemy behind you! Incoming back here! Tak jo, Now, hádanky, how do we jo. get up there, I wonder? We can't. Not with those vines in the way. What utter foolishness. Tyva, tady My další soul duch. cannot rest until they are at rest. Good. To teď zahajovat nebudu, protože to stejně ještě nemáme hotový, tyva, ani tam ten úkol. Já jsem tak smutný z toho, že jsme
nevyřešili naší hádanku. Naší první hádanku. Jsme nevyřešili. Jsem z toho docela smutný, ty vole. Looks like more of Lunda's old armor. Nearly have the complete set now. Ale tamhle je dokonce ještě brána na cestování, takže super, že to máme ještě takhle blízko. Tak, co musíme trefit teď? Hledáme písmenka. I think we can burn those vines from here. Hledáme písmenka. Kde je další? Jo, kde by mohlo být další? Možná tamhle nahoře. A tam se to nedostanu. My poor friends need to be freed of it. Gunhild needs my help. No, my to už taky budeme muset ukončit, takže se omlouvám. Dneska opravdu nemám moc času. Tak, ale ještě to tady trošku jako očíhnu v rychlosti. Aby se jakože neřeklo. Tak, jak sundáme tu bránu? Já si myslím, že ji budeme muset sundat z jiného úhlu. Akorát z jakýho? To je to nějaký těžký poslední dobou. Sigil arrows won't work on this. Tyjo, tady ty svině. Zkusím ještě. To by bylo hodně velký štěstí, kdyby jsme to trefili tady odsud. Good thing you learned the runes, brother. Tak, můžete si zase přečíst. Ah, you found some of my armor. I'll fix it up for you real good. Which
sure appreciate you finding my orb, though. I am doing this for free and whatnot. A když já tam nevidím, jestli jsme to udělali správně nebo ne, to jsem si měl zapamatovat ty znaky. Tak, já jsem to tady takhle střihnul, a to z toho důvodu, protože se po několika dnech rozhoduju tady vlastně pokračovat v té epizodě, v té stejné. Chtěl jsem to ukončit původně, ale rozhodl jsem se jinak, jelikož aby tady ta epizoda trošičku byla pestřejší, tak já si myslím, že se budu muset dostat nahoru nějak tady tudy, možná, nejsem si jistý úplně. No, každopádně. Možná trošičku budete v mém hlase slyšet, že jsem nachcípanej, což jako jsem, a to jako brutálně už jako asi 5. den. Takže asi... We're close. There should be a gate up ahead. Jaká brána, sakra? No, kde jsem to skončil? No, jsem zapomněl myšlenku, ty vole. That's quite a gate. Don't suppose you know a way through? The Pilgrim Gate. A co I se can open děje? it. We just need to find the right vantage point. Místo se správným výhledem. No počkej, tak sem se asi teprve vrátíme, protože teďkon vůbec nevím, jako o co jde. Jestli máme to jako Now, if we could někudy get back proplout. to the story of Hrimthur, the stonemason's son. I was Yeah, hoping to yeah, get Freya's version of what happened. There isn't that much to tell. I knew nothing of it at first, surely because Odin didn't expect to lose the bet. A mysterious mason had to build the entire wall in 3 turns of the season. 2! It was 2! And if he was late, he'd be owed nothing. But if he succeeded, he was promised an audience with the queen. Or so I learned one day when Odin burst into our bedchambers, raging and half drunk before noon, telling me to get dressed and go see what the mason wants. So off I went, not knowing what had truly been promised or expected. Dagger stashed in my robe for emergency. And this mason, this giant in disguise, Počkej, His name was Hrimthur! he just smiled to see me. And as you said, he whispered in my ear. He said the Aesir had killed his father, and he needed to know that one day they'd burn for it. We'll just pick this up later. Tak, teď to takhle přeskočím. Aha, tak ne. Nice work. Tak, dobrý. A co jsem to tady chtěl ještě dělat? No, tak abych dokončil nějak tu větu. Jde o to, že vlastně jsem nachcípanej ještě stále, už asi 4. nebo 5. den a vlastně měl jsem teď takovou jako pauzu od natáčení, takže doufám, že všechno půjde hladce a že si vzpomenu i na to, co jsme tady všechno chtěli dělat. Já si myslím, že ono to další ty písmenka, oni jsou tady, takže já si musím zapamatovat, co tady chci trefit. Já chci tady trefit tady to. OK. A musím to najít. Tak jo. Chviličku mi dejte, než já to najdu. Despite his actions, Jo, ono to je tady. Atreus does still care for you. I know. I raised a son too. Hey, hot It may be stuff. hard to believe, but he was quite similar to Atreus at this age. He adored his father, always wanted to do right by him, and was constantly frustrated that no matter what he did, he never could seem to get his approval. He confided in me a lot, sought the comfort his father withheld. I wonder if your son could benefit from that too. He has befriended the other dwarf. The blue one's brother. Oh, well, if Sindri has that covered, I suppose there's no need for me in his life anymore, is there? That is not what I meant. That was sarcasm. Tak.
Tady to asi nějak teďko neudělám, co? We shouldn't have played with such magic. Regret is my only company. Please, Kratos. That spirit is in pain. Tak, tady je každopádně další úkol. No, tady, když už jsme tady většinu udělali, tak co What chceš? is wrong? I died. And you will help me. Of course, Gunhild. But to what end? When the Einherjar came, we needed a way to fight back. I suggested say their magic. I understand your desperation, but that was foolish. Clearly, I was lucky enough to be murdered before my mind could be corrupted, as theirs did. You must free them. Of course. Svědomí Say pro their mrtvé. magic corrupts so ruthlessly. Those poor souls must be in agony. Then we shall give them death. Tak, a cože tady mám všechno dělat? Tak, koukneme se na mapu. Kde se to vůbec nachází? Svědomí pro mrtvé, to je tamhle. Takže tam teprve musíme dojet. Aha. No. Já se ještě podívám sem nahoru. Přece jenom mě ještě zajímá tady ten most. Jestli to nejde jako z nějakého Must be jiného safer úhlu. this way. We'll need to find another way around. Protože jako tamhle to... Sigil arrows won't work on this. Tam se dostanu jedině jakože tady tudy. Ale aby jsme se tam dostali, tak to musíme nějak... No, tady to dolů určitě asi nedáme. No, tak pojedeme dál. Y'all still looking for you. Teďkon bys to koulí do prdele. Tak a já chci... Čeká, nejsem si jistý, jestli jedeme správně, ale pokusíme se. Já se chci vrátit zpátky na to místo, kde jsme už byli. V minulé epizodě. Yes, he did. A to přesně, že musíme zneškodnit tamhle to křoví. He gave me a look, as if he somehow knew better and continued. He said he'd built in a structural flaw behind the Asgard realm tower. I knew it! How do we make use of it? We don't. He said Surtur would know what to do. And if Surtur's approaching Asgard's wall... Then it is already Ragnarok. Aye, blast it. I hoped it might have given us another way. Tak jo. No počkej, tady už jsme byli. Já potřebuji někam jinam teda asi. Musím si vzpomenout kam. Počkej, já to ještě zkusím sem. Tak já jsem na blbém místě, OK. Já se potřebuji dostat na ten most, který je... No... Těžko vám teď řeknu, kde je přesně je. Come on, brother. Let's have it. You mentioned you had a favourite poem from your homeland. What was it about? A cunning general. A war over forbidden love. I believe I've heard of this one. Did it involve a horse that was not as it appeared? Yes, but that is not what happened. Oh, it's
Based on truth, then. And you were there. Yes. I prefer the poem. To je hrozný bludiště, ty vole, já už vůbec nevím, kde jsme. A jakože... Bez srandy. Fakt nevím. Čeká, tady už jsme byli. Something your brother said. The Aesir burned him. Yes. Ale We mysle, weren't tady yet ještě at něco war, je. but relations with the Vanir and Aesir had been hostile for ages. Another time. We must focus. Tak, a to není ono, já už asi vím, kde jsme. My jsme se úplně vrátili zpátky, kam jsem nechtěl. Já se podívám na mapu. No, já musím zůstat někde, ale tady, víš? Takže... Já jsem debil. Fakt? Freya, how did your brother come to be burned by the Aesir? Well, Freyr got it into his head that he could improve relations by sharing our magic with them. Vanir techniques for bountiful harvests, enough to feed their whole population. Getting set on fire was the thanks he got. That's true. The Aesir were too undisciplined and impatient for the subtlety of Vanir spellcraft. So when things went wrong, they blamed their teacher. So Freya was a guest when Odin burned him? Not exactly. Odin didn't mind locking Freyr up. He saw the potential of the magic and wanted to know more than how to Jsem nahoru se improve potřebuji crop dostat. yields. It was a mob of lesser Aesir, bitter and short-sighted, who tied him up and lit him aflame as punishment for the sabotage they imagined him guilty of. Obviously, he survived. In fact, he used the opportunity to escape. But such an affront made war inevitable. Freyr certainly wasn't the same after that. Jo, tady to At je, least for a ježíš. while. Já jsem slepej. His carefree ways were replaced with nightmares, paranoia, and lashing out. That's enough for the time being. This crest belonged to Odin. Já jsem si tady ty cesty nevšiml, tak proto. And a waste of good work. Tak, já nejdřív udělám tohle. Great. Maybe you can break the chain from here as well, no? The gate's open. We can head back and get inside. Tak. Super. A tam se pak vrátíme. Nejdřív vyřídíme ještě tohle. Take it off, man! You've got this! Já to udělám ještě jednou, protože jsem byl totálně připravený. Jako mě vzali celý život. Hned. Tak to jsem nečekal, sorry. To musím udělat ještě jednou. Protože já tady prostě nebudu tady škemrat tvé, víte co. Já chci jít do boje s plným životem.
No doufám, že ten poklad nespadl do vody. Ježíš, a tady ještě co? Je dobrý, to si vezmeme jenom tu odměnu. OK, super. Tak jo, to máme hotový. A teď se teda vrátíme zpátky a vybereme si odměnu teda z tamtoho Freya. místa. You were speaking of your brother after he was burned by the Aesir mob. Yes. It haunted him for a long time. It doesn't excuse what he said at my wedding, but I do understand where his anger came from. Tak, tady tu zahradu si určitě pamatujete. Chtěl jsem říct z minulé epizody, ale byla to tahle epizoda. A Above you! Incoming! tak, no a to je tady všechno. Takže další hádanka rozluštěná. Tak, je to všechno hotový. My teda půjdeme dál. A dál to znamená, že půjdeme... Počkejte. Se potřebuji podívat, jestli to máme všechno jako tady takhle hotový. Ale nebyli jsme tady. Tak počkej, jak já si tady... No, řekněme, že to teda je označený asi. Jdeme správným směrem. Mimir, I never asked how it felt to lose your head. What would you have me say? That it tickled? Merely curious. If you wish to derive some satisfaction from my pain, I'm afraid you'll be disappointed. Kratos swung swift and true, didn't you, brother? I felt nary a scratch. Shame. Počkej, ještě mě něco tady zajímá. Ono to... My friends' souls are still twisted, aren't they? Give them the freedom of death. Na to půjde jenom oheň, teda. Takže nic. Tak půjdeme asi dál. Já nevím teďkon jak to... Tady dáme pryč. Takže bychom se potom do budoucna nějakým způsobem dostali nahoru. Což jako tam možnost tam je. Tak a my pojedeme teda tudy. Tady myslím si, že jsme ještě nebyli. Tady by to mělo být neprozkoumaný. Most likely. What are we talking about in particular? Giving up your body? I regret exchanging my life for my freedom? That's a question I ask myself every day, my lady. What about today? Today? Glad to be out in the world.
How else could I spend such quality time with you? Okay, okay. Tak a tady jsme asi ještě nebyli. Ne, počkej, byli. Jo, tady jsme byli. Tak počkej, kde se přesně nacházíme? Počkej, cože? Cože? Proč jsme tady? Jak chci sem? Tak halo, ty vole. Já se zase budu muset vracet? Já musím začít sledovat mapu. Sorry, dámy a pánové, sorry. Ale vidíte, aspoň jsme si tady sebrali tady tu kapku. Tak, teď jsme kde? Jsme tady, OK. Za chvilku budeme muset doprava. Ale to už je tady. Jo, dobrý. No počkej, tady už jsme taky byli. You once revived a giant's corpse to stop a certain fight we won't talk about. Could you call on that power again? Maybe. Do you have a massive giant's corpse for me to revive? No. Well, there you go. OK. Počkej. 3 do deníku. Panové se obratili na magii, aby ji použili proti jejich špatný vliv, musí být ukončen. To asi nějak nevyřešíme. Škoda. Tak naše cesta rychle začala, tak rychle skončila. A tady to vede zpátky tam. OK, no tak hele. Myslím si, že teď už fakt budeme muset udělat konec, protože budu muset vymyslet způsob, co budeme dělat dál, protože to nechci teď jako vymýšlet z hlavy. Tak a tam, kde jsem to chtěl vlastně v minulé epizodě, nebo tady té epizodě skončit, tak to tady i ukončíme, protože vlastně já jsem tady udělal střih, ale původně já jsem se tady rozloučil, všechno a tak. Takže k dispozici je vylepšení pro kopí. Vylepší ho v obchodě. Počkej, jaký kopí? Tak se podíváme na kopí. Sure, I'm open. And Lady Freya? No to je pro Freju. You know what you want? About time I had something to do. Tak, co tady máme? Ale mesce. Nějaký Lundin, ztracený krys. Zvýšení účinnosti. Útoky zblízka proti otravinném přátel způsobí vyšší poškození. No, ale můžeme si tady aspoň něco vylepšit. Tak, no. A tady to teda vážně už ukončíme. Buď si dáme hlavní úkol tady, a nebo budeme tady ještě něco prozkoumávat, až zjistím způsob, jak vlastně aktivovat tady ten vedlejšak, který se nachází tady a nemůžu se tam vůbec nějak teď dostat, takže tak. No,
takže každopádně děkuji moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce, určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky, pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa a uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau čau.